Strana 41, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Pan Novák vydělává měsíčně 20 000 korun. Jeho měsíční výdaje jsou 8 000 korun. Za jak dlouho by si mohl pan Novák našetřit na nový byt, který stojí 1 440 000 Kč? Tisíc korun. Tak, pane Novák, děme na vás. Tak, úloha A. Vyděláte 20 000 a vaše výdaje jsou 8 000. Takže kolik ušetříte? No, když od těch 20 000 odečtu 8 000, tak ušetříte měsíčně 12 000 korun. Chcete si koupit byt za milion 440 tisíc. Takže bychom to mohli vydělit tím, co ušetříte za měsíc, ale to se mi nějak nezdá. Nikomu nekoupíte nikdy žádný dárek. Vánoce, narozeniny, dobře, tak jo, tak v to bude asi v těch výdajích. Ty jsou dost nízké, no ale tak je to tady, tak jedeme na to. Tak, vydělíme tyhle ty tři nuly, pokrátíme. Takhle zůstalo nám tady tohle dělení, takže 14 děleno 12, to je jednou. Jednou krát 2 rovná se 2 a 2 do 4 a jednou krát 1 takhle. 24, 24, čtyřku se píšeme, vidíte, už byla málem chyba děleno 12, to je 2 krát a 0 a 0 a 0 ještě se píšu a to je taky 0, teďka už to je. 0. Takže 120 měsíců, 120 měsíců, ale tam se ptali na roky, že jo? Za jak dlouho? Hm, dobře. No, tak jeden rok má 12 měsíců, takže to se rovná, uh, takže se to rovná 10 let. No, takže 10 let by takhle musel pan Novák žít. Aha, tak tady je to ještě jinak. No, ale za 10 let. Dobře, tak to jsme si ukázali. Ačko, no a Bčko a Cčko dám, nechám na vás, takže si přerušte video a dopočítejte. To bylo trošku obtížnější, že jo? Za jak dlouho by si mohl našetřit na nový byt za 1 milion 440 tisíc korun, kdyby po třech letech změnil zaměstnání a vydělával měsíčně o 12 tisíc korun více? No, tak to by si polepšil. Takže jak jste to vypočítali? No, trošku delší počítání. Takže nejdřív kolik vydělá za rok... 144 tisíc, kolik vydělá, nebo ušetří, ušetří za tři roky. Teďka to bychom odečetli od té částky, teďka nám něco zbyde, takže měsíčně teďka si začal vydělávat víc, to znamená, že i víc, víc ušetří, 24, měsíců, 24 tisíc už ušetří, no a ten zbývající, tu zbývající částku vydělíme, dostaneme tyhle ty měsíce, takže 42 měsíců jsou 3 roky 6 měsíců a teďka tohle je za tu původní částku, když ušetřil, když ušetřil těch 12 tisíc a tohle, když mu přidali nebo změnil to zaměstnání. Takže dohromady by mu to trvalo 6 let, 6 měsíců. Tak, to bylo to. B a C, za jak dlouho by si mohl našetřit za nový byt, kdyby za pět let, ale pozor, tady je přišel o původní zaměstnání a nyní začal vydělávat měsíčně 17 000 korun, čili o 3 000 méně. Takže zase, jako předtím, pět let, to původní, ale teďka nižší příjem, takže už neušetří 12 tisíc, ale 9 tisíc, tak to se teďka ten zbývající částka vydělí 9 tisíci, to je 80 měsíců, to je 6 let 8 měsíců a teďka těch prvních 5 let plus 6 let 8 měsíců, 11 let 8 měsíců, no tak to by mu trvalo trošku díl. Já si myslím, že mezi tím by mu ten byt pěkně zdražili. Tak, tohle byla trošku z praxe nákupu bytu a šetření na nějaké bydlení.